dneska budeme zkoušet vstřikovat si trysky, jejich činnost, otevírat si tlak a zkusíme si, nebo ukážeme si, jak se seřizují. Takže tryska se přimontuje, přišroubuje na vstřikovací trysku a dotáhne se. Jo? Vloží se do nádoby tak, aby zkušební kapalina vstřikovala do nádoby. A trubka se přišroubuje na zkušebnu. A dotáhneme. Zkušebna obsahuje ruční pumpu, kterou se pumpuje tlak zkušební kapaliny. Vzadu je nádoba se zkušební kapalinou, uvnitř je sítko. Musí se lít zkušební kapalina pro zkoušení vstřikovačů, ne nafta nebo jiné podobné kapaliny. Ventil pro řízení tlaku v manometru. Jo? Manometr nebo tlakoměr je do 400 barů. Vstřikovač je z auta Ford Escort, měl by mít otevírací tlak 180 barů, takže zkusíme se přesvědčit. Vstřikovač se bude kontrolovat za první, jestli vstřikuje správně paprsek, jestli má správný otevírací tlak těch 180 barů a jestli tryska neukapává, to znamená, tryska nesmí ukapnout ani jednu kapku, pokud je tlak menší než otevírací. Jo, takže my máme 180 barů otevírací tlak, takže nastavíme si nějakých 170 a po dobu 10 vteřin nesmí ukapnout ani jedna kapka. Jo? Takže zkusíme. Jo, ten tlak pomalu roste. Pořádíte střikovat na hodnotě. Otevírací tlak tady u té trysky je 106 barů. Ano. Necháme si nastavit teda těch 100 barů. Po dobu 10 vteřin nesmí ukapnout ani jedna kapka. Kape nebo nekape? Ne. Nekape. Jo, takže na ukapnutí je ten střikovač dobrý. Na otevírací tlak, ale dobrý není. Jo, teď je důležité určit, jestli je dobrý rozprach toho paliva nebo směr vstřikování té trysky. Jo, tak ta tryska vstřikuje rovně, je tam jenom jeden paprsek, to vstřikování je dobré. Jakým způsobem se řídíme? Se řídíme tak, že trysku rozebereme a přidáme podložky. Takže vstřikovač se skládá z těchto dvou polovin. V této jedné polovině zůstane vždycky samotná ta vstřikovací tryska, která se skládá z těla té trysky a té vstřikovací jehly. Jo? Moc té jehly, té trysky. Takže, když ta tryska je netěsná, bývají tady na tom malém kuželu nějaké pory, jo, přes ty pory potom ta kapalina prohodí pryč, jo, takže ty pory tam nesmí být. Je to tryska čepová samozřejmě, jo, je to proto, že tady na konci je ten malý čep. Jo. Tak, nastavení té trysky se provádí tak, že se vytáhne tady tato pručina a na druhém konci jsou seřizovací podložky. Jo? Když bychom dali více těch seřizovacích podložek, tak zvětšíme tlak toho vstřikovače. A otevírací tlak toho vstřikovače.
Musíme ho utáhnout. Utáhneme a vložíme zase do stolice a odzkoušíme. Ty jo. A to je dobré mluvit, ne? Jo, ta nafta se musí rozprašovat jako do mlhy, jo? Čím více se rozpraší, tím lépe se potom ta nafta znítí a zhoří. Teď třeba kápne. Kápe, no.